Jak kopírovat objekty v programu Google SketchUp? Ukážeme se na příkladu, kdyby jsme chtěli vytvořit zeď hradu. Připravili jsme si hlavní zeď a budeme potřebovat rozkopírovat kostky. Takže kostku máme označenou. Na kopírování použijeme klávesu přesunout skopírovat a zároveň stiskneme klávesu Ctrl pro kopírování. Kostku vytáhneme a nyní třeba zadat počet kopií. To provedeme tak, že stiskneme hvězdičku a přidáme počet kopií. Takže například 7. Hvězdička a 7. Stiskneme klávesu Enter a máme rozkopírované kostky. Druhým způsobem je možnost Ctrl Z je vytvořit si nejdříve počátek a konec. Počáteční kostka použijeme opět kopírovat se klávesou Ctrl a umístíme kostku na konec. A nyní použijeme lomítko a počet kopií 7. Zkresneme klávesu Enter a máme opět rozkopírované body. Takže to je možnost kopírování objektů.